HAT 2017. Zní to záhadně, ale je to zkrátka pro celou republikovou policejní akci Hazard, Alkohol a Děti. A to je akce, která už má své výsledky. Prosím, nejdřív, co ta akce obnášela? Akce Hazard, Alkohol a Děti 2017 byla třetí navazující akci, která se věnuje tomu, preventivnímu tématu na oblast snižování dostupnosti alkoholu, hazardního hraní, tabákových výrobků a nelegálních drog dětem. A záměrně jsme tam zvolili ten název dětem, protože dítětem v tomto pojetí je vnímán každý, kdo je mladší 18 let. A samozřejmě i v souvislosti s novým legislativním rámcem a s novým protikořádským zákonem, respektive zákonem o ochraně zdraví před škodlivými účinky návykových látek, jsme ve Spolupráci s úřadem vlády, s protidrogovým koordinátorem panem Bobořilem a dalšími subjekty, jako byla celní zpráva, generální ředitelství, Hasický záchranný sbor, Česká obchodní inspekce. Vyrazili kontrolovat provozovatele restaurací, občerstvení, barů, heren, sportbarů a kontrolovali jsme, jestli opravdu ta dostupnost těchto látek pro ty děti tam je omezená a jestli jim nenabízí alkohol. A jak to tedy dopadlo? Jsme zrealizovali tři celoplošné státní akce, které probíhaly ve třech vlnách. Jedna byla v červenci, jedna byla v srpnu, jedna byla v září. Do těch akcí jsme nasadili přes 2,5 tisíce příslušníků policie a tisíc účastníků státní zprávy. Zkontrolovali jsme téměř 2,5 tisíce provozovatelů a téměř 9 tisíc Osob a musím říct, že za ty tři roky, tak jak se ta akce realizuje, byly ty výsledky nejlepší, protože osob pod vlivem celkem jsme měli 154. Dětí tedy, ano, nebo nezletilých. A tam je velký pokles uh, hned z toho důvodu, že v roce 2000 15, jsme jich měli 668 v roce 2016, 404, ale to 154. A čím si Takže to vysvětlujete? Tam je to uh, velmi dobrý výsledek, že nám ty děti méně pijou a méně se jim nalívá. Já myslím, že to je přesně o tom, že se snižuje ta dostupnost, kdy mají možnost ten alkohol získat, uh, prodejci jsou poučeni, samozřejmě jsou tam uh, vysoké sankce, pak, když někdo poskytne dětem uh, alkohol či návykovou látku a že ta osvěta v té naší společnosti a to, že se o tom tématu mluví a to, že se dělají pravidelně tyhle preventivně bezpečnostní akce, přispívá k tomu, a, že ten záchyt byl relativně oproti těm předchozím výsledkům nízký. A ta akce měla tedy preventivně varovat prodejce a ty hospodské, aby nenalévali nezletilým, aby jim neumožnili hrát nějaké hry hazardní. Jak to vypadá v praxi to varování té policie směrem k těm hospodským? My dopředu avizujeme, že budeme takovéhle kontroly provádět. Letos jsme tohle avizodávali dávali už v červnu, aby se na to provozovatelé mohli připravit. Samozřejmě jsme o tom informovali i v rámci moderních komunikačních prostředků, takže v rámci sociálních sítí, aby všichni měli tu možnost se připravit. Udělali jsme jim takový výňatek, takový manuál a takový informační leták právě s novinkami z toho zákona o ochraně zdraví před škodlivými účinky návykových látek a pak jsme vyrazili do terénu. Jaká se chystá další akce? Máte něco připraveno? A to, i jak se týče, i to, co se týče těch workshopů, nebo co se týče takovýchto preventivních akcí směrem k dětem, máte nějakou třeba na příští rok nějaký plán, nějaké téma? Dětem se věnujeme určitě v rámci té prevence celoročně a vždy je to tak po těch nejaktuálnějších tématech, takže teď bude nejaktuálnější doprava, což teda nebude samozřejmě zaměřené jenom na děti, ale tím, že už se brzy stmívá, tak je to viditelnost účastníků silničního provozu, aby používali reflexní materiály. No a pak samozřejmě na děti cílíme takové ty každoroční preventivní rady, jakým způsobem se v rámci Vánoce silvestrovských oslav Vybírat si zábavní pyrotechniku tak, aby byla bezpečná, jak ji používat a samozřejmě také avizovat mezi rodiče, že tohle jsou věci, které úplně dětem do rukou nepatří a že i tady by měl být patřičný dozor, dohled, tak, aby každý tyhle svátky přežil ve zdraví.